Takže čau lidi, vidíte v dnešním videu. Tady nejdřív omlouvám za můj zvuk, protože já jsem nemocná, mám takový divný zvuk, takový chraplavej. Já mám divný zvuk jako vždycky, protože mě to na těch videích prostě strašně divně stišuje a je to strašně nosný zvuk na těch videích. Já nevím, proč se mi to tak dělá, ale to nevadí. No a dneska tady ochutnám Coca-Colu Cherry, takhle to vypadá, moc hezká plechovka, má moc hezkou barvu, se mi hodně líbí. Doufám, že mi to bude chutnat. A nejdřív si k tomu jdu čuchnout. Mně to připadá, že to voní jako normální kola, akorát trošku jinak. A jdeme to ochutnat. Jo, je to dobrý. Myslím, že jsem to už někdy jako měla tu příchuť jsem někdy jako to jsem někdy měla, protože já už to mám asi po druhý, ale nevím, že by jsem měla tohle, tak já jsem to třeba někde objednala. Nebo nevím, protože mi to připadá, že to je něčemu podobného, ale nevím, jestli jsem to měla. Je to něčemu podobný a je to docela dobrý. Jako normální kola je nejlepší. Je to dobrý, takže jestli jsem to buď to měla, nebo se vyrábí něco podobného, co jsem měla. A tak se uvidíme asi příště a čus.